Ježišmarja. No. Ježiš, kolik je hodin? No, že musím zbudit Matýska, on je na ten výlet, aby ne to, aby přišel pozdě na Matýsku. Ježiši Kriste. Matýsku? Stávej, jdeš do toho, do školy a pojď na ten výlet. Jsem nějaký nemocnej. Ale nesimuluj, ježišmarja. Nejseš nemocnej, nesimuluj, neskoušej to na mě. Ale já fakt nemůžu, mě bolí břicho. To zkoušíš jenom, dobře, já si jdu pro teploměr. A jestli nemáš teplotu, tak jdeš do školy. Já mám ten teploměr, tady. Tak. Cítíš teplotu? Ty fakt máš teplotu? Poprvé nesimuluješ? Já nikdy. Poprvé nesimuluješ, no tak ty jo, to asi jako nemůžeš nikam jet, no. Tak výjimečně asi zůstaneš doma. Ty jo, ale já přemýšlím. Já budu muset nakoupit, protože tady nemáme žádný ovoce a podobně. Musím koupit nějaký asi prášky, protože nevypadáš zrovna nejlíp, no. Uděláš mi čaj, prosím. Jo, udělám ti čaj, počkej, ještě si poslechnu tvé srdce. Jestli je v pořádku. Ne, že bych s tím uměl, já s tím vlastně neumím, ale jenom tak na flex. Proč máš tak skrucenou ruku? Nevím, já jsem si včera vylomil. Včera jsem si prostě vylomil ruku. Jo, tak. No a teďku budu muset udělat něco, co se ti úplně líbě nebude, no. Moment. Ne. Já mám tu někci. Ne. Co tam děláš? Ach jo. No, ne. Matýsku. Ne. Jenom se otoč na stranu. Ne. Tak. Vyšpul na mě zadek. Vyšpul na mě zadek. A tři. Dva. Jedna. Teď. Tak. Vidíš, ani to nebolelo. Co? Tebe možná. A však jsi nevydal žádný zvuk ani, prosím tě. Ty jsi teda hrdina. No, hele, ty prosím tě, ti udělám ten čaj. Ty prosím tě hlavně lež. A hlavně nedělej žádný blbosti. Vždyť já budu spát. No, musíš se z toho vyspat hlavně. A ti udělám ten čaj. Tak Matýsku, tady máš ten čaj. Jo, díky. Jo, máš zač. No a já pojedu teda do toho obchodu, jo? Jo. Koupím ti nějaký ovoce, nějaký léky, aby ses co nejdřív uzdravil. A mohl být už all right. Jo, dobře. Hlavně se nepolej, jo? Jo. Kdyby něco, tak mi volej. Já musím běžet. Dobře. Ach jo. Tyjo, to není rok, kdyby on nebyl nemocný, ale většinou vždycky simuluje. Já jsem fakt myslel, že simuluje a teďka si úplně nesimuluje, no. Tyjo, kde tady se kraje v obchodu vůbec? No, doufám, že to trefím. Jsem tam byl tak dvakrát v tomhle městě v obchodě a... už ho vidím. Tak, honem rychle. Dobrý den. Dobrý den. Dobře. Tyjo, co rychle potřebuju, aby bylo co nejdřív doma, se bojím, že tam něco rozbije. Jo, vlastně v té lednici nemáme skoro nic. Já jsem zapomněl košík. Tady vezmu. Jo, pohoda. Tak. Ježišmarja, co to za prodavače, za burana. No, takže si tam dáme tohle, kolu, že jo. Nějaký pití, jasně. A hlavně to ovoce pro toho Matýska, tyjo. Ježiš, co to je za zhnilej banán. Fuj, však to máš jenom hnusný. Ty jabka? Ježišmarja, já jsem se polil. Ježiši Kriste, co to je za kripla? Kam šel? Dobře. No, nějaký normální jabko je asi tohle. Ježiš, co to je za hnusy? Fuj. Dobře, to mluvíte na mne? Prosím? To mluvíte na mne? Ne, já tady mluvím na váš sortiment, který je úplně otřesný teda. Jo, to je sfajmy. Cože to je? To je sfajmy. Cože to je? To je z farmy. Jo, z farmy. Ježiš, tak je. No, já si tady koupím mlíko ještě. Proč je tady trvanlivost minulýho rok? Prosím vás, máte nějaký čerstvý mléko? Tam v hodnici. No, teď je to rok starý a tohle 10 let starý mlíko. Normální. Ukažte mi to.
Ukažte. Vždyť je to úplně... Ježíši Kriste, fuj, tady... Hele, tady je nějaký nový, ale... Dobrý, tohle je dobrý, dobrý, okej. Okay. Pane bože. Ježíš, to tady nemáte víc ovoce a zeleniny? Máme to, na farmě. Ale mě to nezajímá, mě zajímá prostě, co si teď můžu koupit. Můj syn je nemocný a vy tady máte vůbec, tady nic není. Zmrzlinu tam máme. Zmrzlinu, pro mého nemocného syna. Hej, a ty rozsekám za chvilku. To udělá radost. Jo, dobrý, tebe, tobě udělám radost, že ti vylomím zbytek zubů, co máš. Dobrý. Tak, koupím nějaký bramburky. Zmrzlinu můžu koupit maximálně, tak... No to jo, tuhle tu hnusnou zmrzlinu tak budu kupovat. Tak, snad mám asi všechno. Snad mám všechno. Dobrý. Tak to jo. Tak to jdeme na vás. Kartičku máte? Ježišmarja, nemám žádnou kartičku. Tak se to podíváme. Tak. Tak, Doritos. Reese's. No. Kola. Jabka. No, kola, no. Dobrý. Banán. No. Pity. No. Doritos. No. Bude to všechno. No, bude to všechno, no. Tak, bude to dát $200. Prosím. No. Jak no? No, $200. Za prvé, všechno je to skoro prošlý. Za druhé, u každého toho kusu, toho, ty věci, je napsaný dolar. A dohromady se tam měl tak 10 věcí. Kde jste vzal $200? Já jsem vám tam naúctoval to úplně co jiného. Však tady nic jiného nemáte! No, já jsem se tady překlik. Jako v čem? Já jsem vám tam naúctoval boty. Jako svoje? Ne, vlastně. Čak nemáte boty. Jo, máte boty, to... já se divím docela. My tady máme ve skladu jedny náhradní a já jsem je tam naúctoval. No dobrý, mě zajímá, co máte ve skladu prostě. Ani to nechci radši vědět, co máte ve skladu. Tak, bude to všechno, $10. No, tady máte 11 a kecám, beru si to na skle. Tak, děkuju. Já jsem si ten dolar vzal, haha. Jeden pryč, já už chci domů! Jo, asi ještě zajedu do toho nového obchodního centra, co tady otevřeli, a udělám Matýskovi radost, protože je nemocnej, tak ještě asi tam zajedu. Opět nevím, kde to je, jo tamhle. A koupím nějaký mekáč nebo něco, nějaký fast food, nevím, co na to tam budou mít, tak je to obchodní centrum. Takže to tady zaparkuju. A jo, co to bylo za prodejce, to bylo nejhorší prodejec, co jsem v životě, nebo co to bylo, zaburana. Fuj, nechutnej byl. No, je to obchodní centrum a jasně, tady je pizzerie. Aha, se budu podívat nahoru, co je. Jasně, tady to bylo docela dobrý. Happy Burger, Home of the... Dobrý den! Ježiši Kriste, to je zase co? Dobrý den, já ještě vybírám. Nebo co mi můžete nabídnout, protože vidím, že tady nikde žádnou nabídku nemáte. Tak, můžeme nabídnout hamburgy, kuřecí, hovězí, vepsový. Máte hamburgy, tak máme ty. Máme tipsy. Jo. Salát. Přemýšlím, máte nějaký meníčka? Já se podívám. Když bys to by měl vědět, ne? Bože, co to zase je pro boha? Proč dělá v Happy Burgeru Aziat? Šmarad, já to ani nechápu, co se děje v tom městě, jsou sami divní lidi. No, už jde. Máme tady tohleto, je to speciální nabídka dne. No a co v tom je, když to nabídka dne bych rád věděl? To je překvapený, ale máme tam speciální burger měsíce. Mě nezajímá, že to překvapení, abych rád věděl, co dostanu, než jako za to zaplatím, donesu do domu a bude tam jako nic, ne? Hamburger, kola, hranolky a překvapení, nějaká hradka. Jo, dobře. No a kolik to stojí? To si vám tady kouknu, $15. $15? Je v tom hradka. Jo, dobrý, ale za $15, ale doufám, to vy... že ta hračka bude stát za to, jako. Zeste to vy, já vám dám sleva. Jo? Kolik? $9. Jo, tak to beru. Tak. Poplatky plus 15. Prosím? Já si dělám z vás randu.
Tak, tady to máte takhle a chcete k tomu pity na cestu, vy vypadáte zíznivě. No já jsem úplně uřícenej, tyjo, protože tady jsem byl teďka v nějakém obchodě, byl tam nějaký prodejec. Nevím, jestli ho znáte, vy se tady asi bydlíte díl, ale co to bylo sakra za burana, je to tady ta sámoška na rohu. To byl Ralf. Ralf? Jo. Jo, jsem rád, že to byl Ralf, ale co to bylo za Ralfa? Ale bože. No, on je to z Fajmy, on tam má rodinu. Jo, to jsem taky zjistil, no, že z Fajmy. Bydlí s dědou a s babičkou, velice ho opustili. Jo, to mě strašně mrzí. Ne, adoptovat. Chtěl by prodat znilej banány a podobně. No dobrý, takže to bude takhle všechno. Tak. A vlastně, já vám dám, jste to vy, já vám dám pití na cestu zdarma. Jo, dáte mi pití. Já vám dám pití. Jo, dáte mi pití, budu rád. Ty. Já jsem docela uřícený, žíznivý, takže bych rád ocenil nějaké pitivo. Tak, tady máte Mountain Dew. Jo, děkuji. Děkuji moc, stojí dal na ty krabičky. A tak jo, mějte se hezky. Naschledanou, přijďte zás. Jo, určitě. Jestli mi to bude chutnat, tak přijdu. Naschle. Co to hraje? Matýsku. Není ti náhodou špatně? Matýsku, já po dnešním dni, když jsem šel do sámošky, kde byl totální trotl, který mu lezli šušně z nosu, tekl mu sliz z uší, prodal mi zhnilý banány a chtěl mě odrbat na penězích, nakonec jsem ho odrbal já. Potom jsem ti chtěl udělat radost, jel jsem do místního Burger Kingu, kde jsem koupil meníčko od nějakýho Asiata, přijdu domů a ty tady na posteli hraješ na kytaře a nevypadáš, že bys byl vůbec nemocnej. Můžeš mi to laskavě vysvětlit? No, zázrak, ne? Já ti taky ukážu jeden zázrak. No, já mám ještě druhý zázrak, nechoď do koupelny. Proč nemám chodit do koupelny? Já jsem si jenom chtěl umýt ruce. No, spíš můžeš umýt rovnou celou koupelnu. Proč je ta koupelna celá zesraná? Víš, ono mě bolelo břicho, tak jsem šel na záchod a nestihl jsem to. A už je ti dobře? Jo, to mám radost. Já to taky. To mám radost, že ti je dobře. Kde jsou ty prášky na nervy? Kde jsou ty prášky? Tady. V klidu, Karle, jo, v klidu, Karle. Byl tady nějaký buran. Cože? Byl tady nějaký buran. Co tady chtěl nějaký buran? Takový bez zubů. A takže ti mám dát tohle. Proč máš v ruce paralyzér? Že jsi to tam prej zapomněl. Já jsem žádný neměl nikdy. On to říkal. Matýsku, bys si lehnout, prosím. A nechoď mi na oči, tak týden. Takže jdu spát, dědovi. Tak týden mi nechoď na oči. Tady máš ten svůj nákup. A Burger King si nechávám já. Počkat, tady není ta hra. Matýsku, okamžitě mi dej to, co ti dal ten buran. Nemačkej na tom nic. Dej mi to. Počkej. Dej mi to. Se stane, když to zmáčknu. Dej mi to. Dobře, na. Já ho zabiju. Já teď zabiju toho burana. To měla být hračka, víš, v tom Burger Kingu. Aha. Dobrý, pohodě, rozbiju mu zuby, zbytek těch zubů, co mu zůstalo. Matýsku, já to chápu, že bylo špatně, všechno, ale tu koupelnu si zesrat nemusel, takže ty si ji uklidíš do sebe menšího puntíku. Dobře? Dobře. A nebudeš to uklízet mým kartáčkem na zuby, budeš to uklízet hadrem s kýblem, co jsou pod schodama, dobře? Dobře. Já si jdu lehnout, jdu si odpočinout, ano? Matýsku, já jsem si chtěl... Dobře, v klidu, dobrý.
Hlavně po tichu, já jdu spát. Dobrou noc. Nebo dobrý den. Dobrá. Já jdu odpočívat.